První film, který by se dalo označit za kultovní, který jsem kdy v životě viděl, tak myslím, že to byly Dobyvatelé ztracené archy. První díl série o mém kultovním hrdinovi Indianu Jonesovi. A asi vzhledem k tomu, že jsem ho viděl, když mi bylo 12 let, tak je jasné, že to na mě velmi zapůsobilo, ta jeho chrabrost, odvaha, drzost, dobývání těch žen, velká inteligence a všechno. Ale myslím si, že i samotní tvůrci museli být překvapení tou reakcí a tím, že si zrovna takováhle hříčka získala srdce diváků, včetně mého. Další filmy, který mě pak potkávaly v průběhu, určitě bych jmenoval Vlasy od Miloše Formana. To bylo třeba taky zrovna, když jsem to viděl, tak to bylo v období těsně po revoluci, kdy mi prostě jako taky jsem nosil dlouhý vlasy a když jsem s ním byl takový jako strašně propojený s touhletou tematikou a jsou tam skvělé písničky a myslím si, že tehdy jsem to viděl třeba 15krát nebo 20krát v kině, tak to na mě zapůsobilo hodně. Určitě bych nevynechal Francise Forda Coppolu a jeho Apokalypsu, která, byť jsem ještě neviděl teda tu vlastně redakčovou verzi, viděl jsem akorát teda tu původní, tak ta monstróznost celého toho projektu a vůbec jako úplně odlišný zachycení té války ve Vietnamu a vlastně tím, že předlohou byla próza Josepha Conrada Srdce temnoty, ten výkon Marlona Branda, který tam teda opravdu vypadá naprosto úžasně, tak to všechno se tak jako spojilo, byť teda, jak jsem slyšel, tvůrci prožívali velký peklo při natáčení, tak se spojilo v něco, co myslím, že ještě jako v žánru válečných filmů nebylo překonaný. Určitě bych jmenoval můj jeden z nejoblíbenějších filmů vůbec, My Unprivate Idaho, Mé soukromé Idaho od Gus Van Santa. Jedna z posledních rolí, než umřel Rivera Phoenixe, taky mého kultovního herce a vůbec celá ta parafráze na Shakespearova Falstaffa, to jakési propojení mezi dokumentárními a hranými scénami, tak to nejenom, že se mi líbilo jako divákovi, ale můžu teda svědomitě říct, že mě to velmi ovlivnilo i jako v mé profesi, i jako režiséra a že jsem spoustu jeho nějakých forků i použil do třeba nějakých svých filmů. A myslím si, že asi poslední z té pětice těch kultovních filmů musím jmenovat Stalkera. Vlastně bych mohl říct jakýkoliv film od Andreje Tarkovského, ale Stalker je asi i díky tomu, že ta předloha Pěkný u cesty od bratrů Strugackých je velmi kultovní a velmi známá, tak jsem si vybral tenhle a je asi to taková nejčistší ukázka takového intelektuálního masakru, kdy člověk opravdu si jde do toho kina spíš tak jako zameditovat, než koukat na příběh. No, tak to je moje pětice asi nejkultovnějších filmů, které jsem kdy viděl a doufám, že jich uvidím ještě pár v životě.